Můžeme něco říkat, aby jsme věděli, jestli tam je ten Tak zvuk. jo, tak třeba story questy mě dneska bavily. Wow, to je dobré. A ještě nedělal. Takže čus, já vás zdravím u dnešního videa a dneska je to speciální video, protože jsem si do videa pozvala hosta. Spousta z vás mě bombardovalo na Instagramu doslova, ať si sem tohoto človíčka pozvu a tím človíčkem není nikdo jiný než Karas. Ahoj. Tak jo, takže my jsme si pro vás dneska připravili takový zajímavý video a to se bude jmenovat Pravda nebo úkol. Jde o to, že budem jezdit na různá stanoviště po mapě a budu dávat vždycky Karasovi na výběr, co chce. Jestli pravdu, což jsou většinou otázky, které patří k realitě, anebo úkol, což jsou vlastně úkoly ve Star Stable. Takže my se nyní nacházíme ve Fort Pintě, což znamená, že tady jako není moc na výběr toliko úkolů, ale tak i pro mě je to taková nudná část, ten úkol, jako nic neprozradím. A no, tak co si vybereš teda, když jsme ve Fort Pintě? A nemáš mi dát jakože napřít tu otázku a já si mám vybrat, nebo já ji nemůžu slyšet? No, jestli slyšet. Chceš první slyšet jakoby tu otázku. No tak chci slyšet asi tu otázku radši. Tak jo. A musíš mi říct, jestli to pravda nebo ne, jo. Jestli jsi se někdy napil z flašky omylem nějakého tvýho kamaráda a neřekl mu o tom. Jo, to je pravda. Když jste prostě někdy byli venku, ale mně se to taky stalo prostě několikrát, že jsem si třeba prostě i popletla flašku, že jsme měli stejnou. Ani to ani tak jako nevadí, že to je člověk, který jakože nějak, já nějak nechci znít hnusně, ale jako člověk, který mě třeba přijde nechutnej, tak mě to jako nevadí, jakože se omylem napiju. Jo, ale to se mně stalo, že jsem se omylem napila otěláku z flašky jedné holky, kterou vůbec nenávidím. Ale naštěstí si toho nevšimla, já jsem se prostě spletla, protože ona měla prostě úplně stejnou lahev. Pane bože, tak to... No, to prostě úplně... Run. To je zvracím. Ale tak nevadí. Ale hele, teď ti můžu teda prozradit, co by byl ten úkol, jestli chceš. Mm-hmm. Ten úkol by tady byl, že bys musel jet ten závod s tím poníkem, jak tady jede za tebou, ale musel bys jet tak, aby ten poník prostě byl furt u tebe. Nesměl bys mu prostě ujet. Ježišmarja, no. Tak ještě, že jsem nemusel dělat ten úkol. To buď rád, že jako si to jako nejel, no. Hele, tak mám tady druhý stanoviště na výběr. A to je Steve's Farm, nebo Firgrove. Tak kam chceš? Asi do Firgrove, protože tam moc často nebývám, takže asi tam. OK, tak do Firgrove. Hele, nevím, jestli pojedeš převozníkem, já to mám převozníkem. Můžeš jít pěšky, abych tam počkala, takže. Ne, já to sami nechci, to radši utratím, ty ručilingy. No. Jako jo. Firgrove beč, jo. Tam jsem taky toho nebyla ve Firgrove, ale je tam takový svatý klid. Já jsem právě jako vůbec nevím, že tam nemám, že jako co dělat, jenom jsem tam připraven ten nový koně, no, a to bylo tady, všechno. Mě tady hůčí ten převozník, počkej, já si radši stlumím zvuk. Jako úplně, protože mi to pak přemýšlí. Tak jo. Tak jo, já bych si stoupla někam takhle za roh. Aby tady neoxidovali všude lidi, což stejně budou za chvíli, ale nevadí. Tady je někam do křa. Tady je příjemně. Tak jo. Za nějaký barák jsme se měli jít schovat. No, to by bylo moc hide and seek. Tady není zase tolik lidí, jak by se očekávalo, ale hele, nikdy bys netušil, kdy se mě ty fanoušci najdou. Jako, fakt bys netušil. Já jsem jednou šplhala po skalách, teď nevím, kde to bylo, ale bylo to někde u Golden Hills, jak tam je ten hrad, tak jsem se tam snažila někam vyšplhat a ona se mě tam našla nějaká holka. Prostě na té skále, tam za mnou vyskákala na tu skálu a oh my god, hi. Ty lidi si na tebe připli nějaký čip z GPS-ku. Jo, prostě úplně, by mě chtěli sledovat. No, každopádně, pravda nebo úkol? Jako mě budu pořád dávat tu pravdu, že jo? No, jako můžeš si ji dát klidně znova, mě to nevadí. Jo, tak dáme znova pravdu teda. Tak jo. Takže, jestli si někdy zalhal někomu o tom, že s někým chodíš nebo nechodíš. Prostě o svém statusu, o svém vztahu, že jestli s někým jsi, jestli jsi o tom někdy někomu schválně zalhal. Tak jo, zalhal jsem a bylo to o tom i video na m***u.
že jsme dělali takový prank, že s někým chodím a natáčeli jsme jakože girlfriend tag. Jo. Ale spolu jsme nebyli, takže no, jo, jo, jako jo, je to pravda. No, já jsem jako na internetu, jako co se týče mýho reálného profilu na Messengeru, tak tam jsem lhala hodně lidem, protože mě se tam třeba našli jako nějaký náhodný kluci, který jsem třeba jako znala od vidění, prostě v realitě, jo. A oni mi psali takový sračky, prostě jak kdyby byli prostě pod drogama, nebo nevím, protože jako my jsme takový feťácký město, ale to je jedno. A oni prostě mi psali takový sračky, jako ty seš prcinka a takový, a pak jestli někoho mám, tak jsem vždycky zalhala, že někoho mám, i když jsem byla prostě sama, jo. To se prostě musí. Ale jako, co si pamatuju, tak první lhání o vztahu, nebo že někoho mám, bylo na základce, když všichni skoro z mé třídy měli vztah a já ne, tak jsem jo, si vymyslel. Jo, jo, to znám taky. To já že jsem taky si vymyslel někoho, to no. Na základce jsem jakoby taky lhala, protože taky všichni, že jo, kluky a všechno tohle. A jakoby já jsem se jenom říkala, tyve, hej, já potřebuju na star stable, já nechci šít kluky. No prostě, to star stable to byl celý můj život, to víš. Tak jo, hele, můžu ti říct, co by byl ten úkol, jestli chceš. Mhm. Musel bys dokola oběhnout Firkdove. Prostě za tou hradbou, po těch kopcích, bys ho musel celý oběhnout dokola. A to se dá oběhnout celý? Jo, ale jakoby těžko. Protože tam pak je skála a to musíš jakoby spadnout do Firkdov, mezi baráky, běžet chvíli ve Firkdov a pak zase jakoby vylézt, jako ono je to těžký, jo, že ono to jde jakoby ne úplně dokola, ale musíš prostě z jedné strany na druhou prostě dokola. Já jsem to, jo, takhle, já jsem to zkoušela, takže to vím, jo, ale nejde to udělat jakoby úplně. Ale musel bys bez koně, upozorňuju. To vůbec. Hele, neptej se, jak mě napadají takový bizarnosti. Hele, a takže, máme splněno. Pak tady mám teda další stanoviště. Steve's Farm, Winery, Nordling. Ježíš, Nordling, tam bude zase nějaká, to bude zase s lanovkou, ne? Tak kam? Asi to Stevko. Tak jo, tak Stevko. Tak tam asi zase portnám, že? No, jako já bych mohla jít pěšky, já jsem jako zvyklá, jo, ale tak kvůli tobě to vyfíme. Tebe taky pošlu do školy až příští týden, že jo? Nebo až přes Až přes příští pravděpodobně. No, mě taky totiž. Tak původně mě měli poslat příští den, ale neposlal. Já příští týden mám stejně praxe, takže bych tam šla taky tak. Jako já mám praxe zítra, jo, takže musím stát 6 ráno. Nechci se mě. No, pane bože. No, pak tam bejt do dvou. A furt stáváš pozdějiš než já, když jdu na praxe, tak stávám ve 4 třeba. Oh shit, tak to bych nedala. Kdyby my když třeba stáváme kvůli dovolený někdy třeba prostě ve 2 ráno, tak já nechodím spát. No. No, taky ne, no. No, takže každopádně. Teďkon, pravda nebo úkol? Tady dáme teďka ten úkol. Tak jo. Musíš jít za těma lidma v té ohradě a všem zamávat. Jako všem, co tam budou jako zvlášť jo, každýmu, musíš, jo? Musíš jim prostě všem zamávat, musíš jim mávat, všem úplně. Čiže tady máme nějakou Kristýnu, takže počkej Kristýnku, já ti zamávám. Kristýnce, si tady seberu odpad. Ahoj Kristýno. Třeba budu mít nový kamarády. Jo. Hele Lisbeth. No tam mě špíje. A Alba z klubu, co tady dibila. To je náhodička. Okay, hi. Jo. Hi, počkej. Ještě jo. Tady. Je už mě zdraví. Skvělý, už mám nový kamarády. Ne, oni tady přijíždí, ale pořád. No. Hele, Denis je od nás, tak tu ty nemusíš, ale ještě tady tomu zbytku. Už jsem za máma. Jo, těm North Leopard Screw. Okay, já ještě tady teda vyskočím takhle s koněm. Jo. Dobrý. Ale to bych dělal do nekonečna, kdyby tady pořád přicházeli jo. Nový lidi. Ale to stačí. Prostě přijela mezi nimi jenom Denis, tak je to dobrý. Tak jo. Počkej, jede někdo z nich za náma, snad ne. Ne, nejede. Ne, dobrý. Tak je to dobrý. Jej! Čas! Jej!
Jsme v utajení. Dobu. Takže gratuluji ti ke splnění úkolů. A jaká byla otázka? Otázka by byla, jestli jsi někdy omylem šel na dámský záchody. Že jsi prostě spletl. Jakoby podle té cedulky, jestli jsi třeba někdy omylem prostě spletl, že jsi šel prostě do špatných dveří. Jako nevešel jsem tam, ale spíše jsem šel k těm dveřím, jakože jsem jako ani je neotevřel třeba, ale povedlo se mi, že jsem se u těch dveří zastavil a došlo mi, že to vlastně není a... Jo? Jo, asi určitě jo, někdy. No, jakoby takhle, mně se to nestalo, ale takhle, stalo se to jednomu chlapovi v Německu, když jsem byla, a já jsem byla prostě na dámských záchodech, kde byla skoro tma. A byla jsem tam sama a on se spletl nějaký chlap, on tam přišel, prostě úplně strašně dupal. Říkám, co tady dělá, ty to jsou dámský, ne, úplně jsem byla zmatená. Takže prostě jsem asi špatně, nebo nevím. No každopádně mušle tam nebyly, tak říkám, ty vole, to snad ne. A tak, tak víš co, já už jsem měla jako svou potřebu hotovou, tak jsem se tam prostě skrčila v té kabince a čekala jsem, co se bude dít. No, ten chlap tam začal vykonávat velkou potřebu. Fakt zajímavé zvuky. Ale co už, já prostě jsem nevěděla, co se bude dít, tak jsem tam počkala, on teda pak jako vyšel a jako umyl si ruce, pak tam vyrval prostě snad půlku těch ručníků a zase zmizel. Pak já jsem teda vylezla, ale teda jako můj nos to málem neunes, ale jako dobrý. A pak jsem vylezla teda z těch záchodů a říkám, ty vady, to má šaty, to je ženská, on neumí číst. Nebo já nevím prostě, ale prostě to byl chlap, já jsem se koukala klíčovou dírku. To prostě nejde. No nic. Jako já asi bych tebou tak to řeknu, jako tomu člověku. Jako jo, no, ale tak... Takhle, za prvý já jsem byla malá, byla tam tma a bála jsem se, byla jsem tam sama prostě, jo, takže... Mně teďka došlo, že jsme to udělali blbě, protože ty jsi mi napřed měla dát tu otázku a já jsem si měl vybrat, protože... To máš... Já jsem si vlastně vybral, aniž bych znal otázku. To už máš jedno. Nevadí. Tak... Ty víš, to, když nechceš odpovídat, tak si vybereš úkol, že jo? No, tak jak chceš. Tak jo. Takže, teďkon tady máme teda Nordling, Winery, Jorvik Stables. Tady jsme u toho Nordlingu, tak asi tam pen pěškina. Tak jo. Už sem šli ty lidi, tak je na čase ujet. Run. Jo, už tady se zdravil někdo, no, tak rychle jeď. Tak jo, zase všem rychle. Rychle jeď a mě narazí tady do nějaké špičky na zemi. Jo, takže tady ale často bourám, tady do toho hrotu, to je jako fakt to místo, kde nejčastější jako bourám tady. A to je spíš jako vada terénu, to bych jako trošku upravil. Jako jo, no. Ale pořád si říkám, že je to jako nádhera, jo, protože prostě většinou, když jsem byla na té mapě na nějaký tý skále, tam fakt jsou jako ty skály skalisté, to je fakt někde jako krajina, to si říkám jako zlatý placatý SSO, prostě. Ale to není jako úplně placatý. No to ne, ale i teda mnohem placatější teda. Tak jo, snad se ti neudělalo špatně z mého příběhu o záchodech. To je vždycky takový zajímavý příběhy tady ty, no. Jo, jo. Prostě takový ty náhodný, co se ti prostě stanou, když jsi někde v cizině. Právě, jako já dnes teda nikdy toho cizení, nebo stalo se mi z cizení, že tam byly tak odporný záchody, že jsem radši to udržel a nebyl to jsem jsme, tam. No, to my jsme jednou byli na dovolení v Čechách, na nějakém zámku a byli jsme tam jíst v nějaký hospodě, ale já už vůbec nevím, kdy to bylo, to mi bylo nějakých 10, 9, možná prostě málo, byla jsem fakt dítě, jo. A jsem ani nehrála se s ještě a tam byly záchody, prostě jenom jedna taková kabinka a tam byly všude mrtvý mouchy. I na tom prtínku a nefungovalo splachovadlo. A byla tam tma, jo, to světlo svítilo strašně málo, nebylo tam okno a dveře se nedaly zamknout, tak já říkám, to ne, to radši vydržím. Jako, to byl fakt hrozný záchod, na to v životě nezapomenu, jako. A těch pavouků to radši ani neříkám, jako. Asi uklízečky úplně nedělají svou práci, nebo tam nemají uklízečky. A mně se zdá, že tam nikdo neuklízil v té době, co ten záchod tam vznikl, takže... No, takže,
pravda nebo úkol? No musíš zase otázku přečíst napřeč. Tak jestli ses někdy ztratil ve městě a neřekl si o tom rodičům, že prostě jsi byl sám ve městě, ztratil ses a neřekl jsi to doma. Tak jako ztratil jsem se jedině, když jsem byl poprvé v Praze se školou, nebo ve Vídni, ne, ve Vídni, v cizině ve Vídni, jsme byli na nějakém náměstí a my jsme tam nakupovali. Ale já možná přesně vím, kde jste byli, protože já jsem taky byla ve Vídni. Takže my jsme tam vlastně opustili tu skupinku, my jsme nevěděli, že už jako sehneme dál z toho náměstí a my jsme tam veselé nakupovali nějaký ten Kinder Punch. Jo. A ztratili jsme se té skupince a teďka jsme byli ve Vídni v cizině a ani jsme se pořádně neuměli dorozumět a nikde na náměstí, prostě v háji. Jo. A nevěděli jsme, co máme dělat a naštěstí prostě jsme měli, myslím, číslo na třídní a nějak jsme se našli, ale reálně jsem si myslel, že jsem ztracený v cizině už navždy. Jako. Ježíš, no. Ale to je nejhorší, když se takhle ztratíš jako v cizině. Já jsem se teda jako v cizině nikdy neztratila, nebo to, já jsem vždycky jako našla cestu. Jako taky jsem, takhle, většinou jsem potkala někoho, jakoby jinýho z toho našeho výletu, že byl ztracený, jo, takže jsem byla takový zvědavý dítě. Chceš vědět, co by byl ten úkol? No. Musel bychom tady udělat ty vlajky na těch balónech, jak je to tamhle, toho bagru, ten groub závod. A jo, mě by chvíli nedocvaklo, co to vlastně je za tam. No, tam... Later, 1 minute 37 seconds later. Jsem vysí takový vlajky na balónech a strašně debilně se to sbírá. Jo, tak ještě, že jsem to nedělal. Jo, jo. To je jako s tím Firgrov nebo s tím poníkem. Takže jaká je další destinace? Další destinace, tak tady máme. Vinery, Jorvik Stables nebo Valedale? Jakže to bylo Jorvik Stables, Valedale a co? Vinery, Silverglade Vineyard, to je tady kousek. No tak když jsme zase tady kousek, tak tam zase půjdeme. Tak pojedem. A pak když tak udáme úkol. Tak takže. Jestli jsi někdy něco cítil ke svému kamarádovi nebo kamarádce, ale v životě si o tom nedověděli, protože jsi nechtěl. No, a ten člověk, prostě... největší chyba potom byla, že asi po možná měsíci psaní, jakože jsme si fakt rozuměli a takhle, jsem jakože začal tomu člověku dávat takový nápovědy, jakože aby se nějaké mě postupně dostal, nebo aby zjistil, kdo jsem. A potom nakonec, když jsme měli loučení deváťáků a takhle, když se to jakože ten člověk dozvěděl, tak to byla největší chyba, od té doby jsme se nebavili, úplně se to celý posralo, takže... Jasný. Takže nikomu neříkejte svoje city. Jo, jako z toho fakt zní poučení, protože jakoby takhle... Jak to mám říct? Mě jakoby taky vyznal jakoby jeden kluk city asi až po tyjo, 5 letech a asi po 3 letech potom, co jsme se neviděli. A řekl mi to a já jenom takový, sorry, někoho mám, prostě já za tebe budu bojovat a já co? prostě po 3 letech zpráva na message. To jede na bílém koni, tyjo. Para, pa, para, pa, pa. Tak jo. Takže, čtvrtá otázka, jestli si teda něco k tomu cítil, ale neřekl jsi mu o tom, tak to teda si přiznal, to je správně. A teď, jestli chceš prozradit úkol. Uh-huh. Musel bys jít
nahoru do té kavárny a nebo za tamhle tím chlapem. Prostě ty herní postavy vošklivý. Ta ženská nebo tamhle ten chlap, prostě jsou to. Je to jeho ségra, jo, prostě tady ta, u těch stájí nebo nahoře v té kavárně a s jedním z nich by ses musel vyfotit. Jakože takhle, já bych tě vyfotila. Jo. V jedné určité pozici. Ježíš, já vím, co myslím. Pane bože, to by byla skvělá katastrofa, momentka. Jako ty postavy padají fakt hrozně, takže... Jedny z nejhorších. A dík, no, že... Dobrý, ušetřila jsem tě toho. Ušetřila jsem tě. Ještě, že tak, ještě. Jo, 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 jo. Takže teď tady máme Valedale a Jorvik Stables nám zbylo. Tak kam? Jorvik Stables, Valedale, to je daleko, no. Tak kam, jako, pojedem stejně do obou, tak kam jsi první? Tak kdo to je Valedale teda? Do Valedale, okej. Okay. A ještě do Village nebo do toho lejku? Do Village. Nebo jestli pak chceš jít jakoby do toho jezera zase pěšky dolů, mě to je jedno. Ne, tak to bylo zvětší. Mm-hmm. Tak my třeba tam nejezdíme, já se vozím s koněm pozadku, budu po té skále, takže já tam jsem jako fakt za pár teří. To by měli přidat jako novou animaci, že se může prostě snížit pozadku tenky. Já to by bylo dobrý, že jako ten Jorvik by prostě seděl, prostě na tom zadku a jel by dolů. Právě, čekaj, já jsem odnaskočil dolů. Dobrý, ne. Nebo mohli být skůzavky pro koně, to by taky napadlo. To je tobogány rovno, ne? Jako jo! takový ten tobogán, takový ten uzavřený, takhle ze zhora z té hory by byl až dolů. Jo, a to by bylo dobrý, když dělají ty summer festy, nebo jak se to jmenují, ty, jo, nebo pool party. Jo, já vím, co myslíš, na té pláži. Tak to... udělat tobogán do vody, jo? Jo. Jo. Tak jo, takže. Chceš první slyšet otázku, nebo si vemeš rovnou úkol? No, otázku chci slyšet samozřejmě. Tak jo. Jestli si někdy máš kočku, nebo nemáš kočku, to se ti první zeptám. Jestli máš kočku. Mám kočku. Jo. Tak jestli jsi někdy uvažoval o tom, že ji ostříháš? Jakože prostě, že vezmu nůžky a ostříhám, jo? Jo, prostě srst, že ji ostříháš. Ne, to jsem asi nepřemýšlel nikdy. To je dobře, jako, protože já mám teď plný TikTok těch videí, jako, jak tam všichni ostříhávají ty kočky do těch různých sestřil a je to fakt hrozný. Chudák kočky. Možná bych ji obarvil, jako. Taky dobrý, no. Jako třeba takovou modrou kočku, že jo. No, prostě. Chudák kočka by byla modrá, no, nic. Tak jo. Chceš slyšet úkol? Mm-hmm. Musel bys jet se mnou ten orienták. Jakože tady, ty checkpointy, ten obří orienták přes ten závod, to je přes ten les. Ježiš, to mi strašně vadí v těch keřích, jo, a to bych nechtěl dělat. No, proto jsem to tam dala jako úkol, kde bys to vybral jako první, že jo? Mě vždycky nebaví blodi v těch keřích hrozných. Jako, já ty orientáky vůbec nejezdím tady v tom Valedale, mě to strašně nebaví. No taky ne. A je to hrozně dlouhý, úplně přes celý les, vždycky kilometr od sebe. Tady jsou lidi. Já vím, já je znám, to je nejhorší. Já vím, kdo to je. Všechno taky mávají. Jo. Jo, jo. Tak jo, takže máme tu poslední stanoviště. A to je Jorvik Stables. Tak jo. Hele, jakoby takhle, nechci ti radit, ale pojedu převozníkem. Nechci ti radit, že ať jedeš pěšky, ale tak to říká. Já se přivezu Sunfield Farmfield, to nejvíš. Prostě logika se on, našli farmy okolo, dají všude převozník, ale Jorvik Stables žádný nedají. Jako jo, mohli tam někam dát přímo, jakože těm stájím. Jo, tam by se to hodilo prostě, že? Kdyby tam byl třeba zákonem, tady tamhle, ale prostě přesně, prostě přesně. Tak jo, teď jsme na tý ohledě. Tady to bude nejmíň nápadný, že tu jsme. Bude vypadat jak tady ty koně, NPCčka jo. Nějaký. Jo. No, nevadí. Takže, teďkon, mám tady opět pravdu nebo úkol, ale takhle. Nechám to na tobě, ale bylo by dobrý, kdybys udělal i ten úkol, že jsi dělal jenom jeden. Tak jestli chceš, můžeš odpovědět i na pravdu, nebo můžeš udělat jenom ten úkol? Tak chci slyšet otázku a potom se rozhodnu. Tak jo. Jestli jsi někdy plánoval, že prostě
že prostě si někdy plánoval takový ty šílenosti, že prostě si, že uděláš ve škole šílenost, že prostě tam třeba přijdeš, uděláš jim tam bordel, nebo že se prostě vloupeš do školy, jestli si jako o tom někdy uvažoval. Jo, tak já jsem jim chtěl zapálit školu. Jo, ok, tak to si... si můžeme plácnout, já jsem chtěla vraždit, ale tak to... Radši stranou. Já jsem aj přemýšlel, v jakém kabinetě je nejvíc nábytku dřeva, abych věděl, jak to zapálit. Jo. Já jsem třeba věděla, že jedna učitelka kouří, tak kde má sirky, jsem věděla. Tělo je dobrý. Fakt jo, že bych to prostě zapálila v tělocvičně, protože tam ten jeden vchod zapomněli zamykat, takže ono se tam šlo normálně za bílýho dne, normálně z ulice dostat. Nebo když byl kroužek mažoretek, tak se tam šlo dostat prostě tím vchodem, oni byli v tělocvičně, tam to zůstalo otevřený. Tak tam stačilo jenom říct cirku a hotovo. Jako tam fakt se to dalo, jako jo. A tak naštěstí... Ale jako o vraždách jsem taky jakože tam přemýšlel. Jo. Ale tak jakoby, takhle, nejsou z nás naštěstí takový kriminálníci. A teď teda poslední úkol, mám pro tebe poslední úkol. A ten je jakoby asi takový nejbizarnější. Ježiš. Jakoby, mohl jsi vybrat z těch předchozích, ale nevadí, pojď za mnou. Pojď za mnou. Jo, jdem tudy. Tak. Jakoby, jestli to nechceš být sám, tak ti pak dám nabídku, že ten úkol provedu s tebou, jo. Protože já si počkám, co napíšeš. Nejde to napsat, jak to? A jim ty kde, hele, to už jsem si rozkoušela, neboj, to já jsem se připravovala. Jsem chtěla jakože napsat, jakože, jak se to říká, v tyto slovcích, jakože... Jo, já vím, ono to nejde. Jakože je chro, jsem chtěla napsat, to nejde. Bych napsal třeba I'm a sexy pig a to nejde. Ale teď nevím, jak, ale ono nějak šlo napsat sexy, ale už nevím jak. Jo, takhle to jde jedině. I am sexy pig. Very nice pig. Na to takhle. Já jsem se jí chtěl zeptat, jestli je sexy pig. Tina pig. Jeden chat mě úplně irituje, jak tam nejde nic napsat. Ty právě, když jsme to prase dojili, nebo něco takového. Ok, tohle jsem ještě oficiálně se sou nikdy nedělala, že bych se mazila dobrovolně s prasatama. A že říkám, že ty právě, když jsme ho dojili, nebo něco takového. Jo, jo. Stejně mají prasata mlíko, mají ne. No mají nebo nemají mlíko? Nemaj, ne. Nevím, tak... já ne to studuju veterinu. Jo, ale co od nich teda pijou ty selata? No možná jako mají něco, ale nevím, jestli něco. Ale to je blbost, jako mají přece krávy. No ale selata přece prase jako neokusují, teď musí mít nějaký mlíko, ne?
Víš, já nevím. Já jsem se měla dát na veterinu. Já taky nevím. Nevím, fakt nevím, ale jestli někdo víte, jestli mají prasata mlíko, tak nám to napište do komentáře. OK, hele, úkol máš splněný, už tě trápit nebudu. Tak kdyby tady bylo lidi, kdyby se na nás dívali, ne, a my v té ohra. Odbil jsi to poctivě, hele, to cením. Takže tohle bylo všechno pro dnešní video. Já doufám, že jste se pobavili. Já teda jo, doufám teda, že jako jste se taky pobavili. A na závěr vám tady ještě Karas něco řekne. Tak jako trošku vás navnadíme ještě. Tak nevíme kdy, ale ještě natočíme jakoby pokračování, další část, aby to vlastně bylo fair. Tak potom dostane jí úkoly a otázky mich a to už bude na mém kanále. Nevíme teda, kdy to vyjde, ale můžete se těšit na pokračování, kde bude trpět mich a bude to peprnější. Jo. Takže kdo mě chcete vidět skomírat, jako tady chudáka Karase uprasat, tak se doporučuji podívat, ale určitě čekujte Karasovo kanál, můžete mu samozřejmě dát i odběr a už teď tam najdete nějaký zajímavý videa, kde se taky můžete dovědět velmi zajímavé věci. Třeba má fakt jako kreativní videa, takže se doporučuji podívat a tohle už by bylo opravdu všechno, takže sledujte naše kanály a budeme vděční za like a odběr. Můžete nás textovat na Instagramu, odkazy vám dám taky do popisku a my se teda uvidíme někdy příště. Tak zatím čau. Čau.